Takže děcka z Buchlovic patří neodmyslitelně k dětským souborům s dlouholetou historií, který nám přibližuje lidové tradice kraje pod Buchlovem. Vedoucí souboru je Lenka Rašticová, mladou muziku z Buchlovic primášuje Magdalena Krchňavá. Soubor Děcka z Buchlovic vznikl v roce 1976 jako školní zájmový kroužek. V roce 2007 se pak stává občanským sdružením, jehož cílem bylo a je i v současné době podporovat vztah dětí k lidové kultuře, k místním tradicím, zvykům a historii. V současné době soubor navštěvuje asi 30 dětí od 3. do 8. třídy. No a co se týká jejich úspěchu, z těch posledních let například děcka z Buchlovic reprezentovali městečko Buchlovice v Polsku, na Slovensku, dokonce v Itálii a letos se znovu chystají do Polska. Na dnešní soutěžní přehlídce je poprvé doprovodící balová muzika základní umělecké školy Uherské Hradiště, pobočka Buchlovice pod vedením Josefa Kristoně. Děcka z Buchlovic. Spadła deszcz, a
Tak děkujeme dětem z Bochovic.